Pražskými ulicemi se už nějaký ten pátek prohání bílé dodávky Alza Express. Ty představují takovou vlastní dovážkovou službu Alzy a 7 dní v týdnu rozváží vaše objednávky rovnou k vám domů. O této službě by se tak bez nadsázky dalo říct, že funguje vlastně na podobném principu jako klasická dovážka jídla. Jen vám teda domů místo pici doručí telefon, televizi, pračku, anebo vlastně cokoliv, co si na webu objednáte. Alza Express vám tak může výrazně zjednodušit život. Nemusíte totiž chodit na prodejnu třeba jen kvůli jednomu HDMI kabelu, anebo naopak řešit odvoz nové pračky. Službu může využít úplně každý, není potřeba mít nějaké členství ani nic takového. Při online objednávce zboží prostě zvolíte typ dopravy Alza Express a následně si vyberete buď interval, a nebo rovnou přesný čas doručení. Po dokončení objednávky vám mailem a SMS-kou přijde potvrzení a čas doručení zboží. Pokud by vám ale ani to nestačilo, vždycky ještě můžete sledovat trasu objednávky v reálném čase. A navíc, když objednáte do 2 hodin odpoledne, tak ještě v ten večer můžete mít objednávku doma. To přijde vhod zejména tehdy, když si na poslední chvíli vzpomenete na něčí narozeniny a nebo nedej bůh na nějaké to výročí. Alza Express zatím doručuje pouze po Praze a okolí. Přímo na webu si můžete ověřit, jestli tyto bílé dodávky jezdí i k vám. Cena při platbě předem je 129 korun. Na kolech jedné takové dodávky od Alzy jsme strávili jeden celý den a vy se teď tak můžete podívat, jak Alza Express funguje v praxi. Ahoj Honzo. Ahoj. Čau. Co vlastně děláš v Alze? Já jsem řidič Alza Expressu, jezdím tady s tou dodávkou a rozvážíme balíčky po Praze a okolí. A jak ses dostal do Alzy? Já jsem začínal jezdit u různých kurýrek, ale moc mě to nebavilo. Jezdíš prostě celý den, nemá to konce, auta jsou úplně rozpadlí. Takže jsem hledal něco nového, tak jsem zkusil Alzu. Tak dlouho jsi tady? Já jsem tady druhý rok. Mám za sebou vlastně jednu sezonu, jedny Vánoce a bylo to fajn. Jak to máte s pracovní směnou? Já jsem koukal, že na webu rozvážíte až do 10 hodin. To děláte celý den od rána do večera? Ne. To by byla vražda. Začínáš ráno v 6. A končí v 10 večer, to by si nedal. Takže jezdíme na dvě směny, jezdíme ráno a odpoledne. Kluci, co jezdí odpoledne, tak chodí kolem 3., 4. do práce. Takže se to pak dá úplně v pohodě. A když teď teda přijdeš ráno, tak jdeš do skladu, tam si to zboží vybereš, jo, nakládáš se do auta a jedeš? Nebo? Ne. To by bylo šílenost. Normálně ráno přijdeš, tak jako jsem na rampu, tady všude vidíš ty koše a palety z toho zboží. To už máš vlastně připravený pro to své auto, takže ty víš, že dneska jedu 13, takže prostě najdeš koš a paletu, která patří 13 a naskládáš si to do auta. A čím jezdíte vůbec? Hele, tohle to jsou jumpery, jezdíme tady všude jumperama, máme ještě pár větších aut, kdy kluci vyjezdí ledničky a pračky, ty jezdí velkýma jivekama. To jsou převážně nový auta, jako auto nám tu dávají skoro pořád nový, takže máme vlastně tohle to je rok a půl starý auto, jo. Takže super. Takže nejezdíte žádným vrakem? Ne, žádný vrak, všechno ti funguje, teplo, klimatizace, jo. Pohoda. Dobře, a já jsem koukal tady před vlastně vchodem do VGPčka, stála dodávka menší a byla napojena na elektriku. Máte i nějaké elektrické dodávky? Máme jednu elektrickou, nebo víš, spíš jako se nám tady vždycky nějaká objeví. Tuhle tu máme docela na díl, zkoušíme, no, jak se s tím bude jezdit. A už jsi jezdil? Jezdil, no. A jak se jezdí? Hele, jezdí se s tím docela zajímavě. Ten první pocit je, sedím v tramvaji. Prostě nic neslyšíš, jenom slyšíš ten elektromotor a jedeš. Ale jako jezdí se s tím fajn. A dojezd? Hele, tak 120 kiláků. Takže po Praze to stačí. Po Praze prostě ten celý den to zvládne? Zvládne to, no. Zvládne to ten celý den a vrátíš se a zbyde ti třeba 30% baterky. Takže když máš takhle naloženo, připraveno, takže vyjíždíš. Vezmeš papír nebo dostaneš papíry a můžeš vyrazit. Honzo, přišli jsme do auta, sedíme, co teď? Tak, teď jsme dostali papíry, aby jsme věděli, kam pojedeme, aby jsme věděli, jaký zboží zákazníkovi předáme a kde ho najdeme v autě. A zbytek už použijeme aplikaci. Máme jako super vychytanou aplikaci do telefonu. Vybereš si svoje auto a teď už vidíme, kam pojedeme. Máme tady jakoby čas, kdy máme být u zákazníka, máme tady adresu. Vybereš si vlastně prvního zákazníka, ke kterému pojedeš. Ta aplikace ti řekne o něm úplně všechno, víš adresu, víš, jestli bude platit dobírkou, nebo jestli už má to zboží zaplacený. A vlastně pomocí tlačítka navigovat se ti rovnou hodí automaticky jeho adresa do Google Map, takže nemusíš nic vyťukávat, nic, prostě jenom klepneš, hodí ti to tam zákazníka a můžeš vyrazit.
když bys to měl třeba jako srovnat, jestli jsi byl třeba někde jinde, kde bylo něco jiného nebo nějaký jiný systém? Většinou to fungovalo všude stylem, tady máš papíry a poraď si, no. Takže jako bylo na tobě, jestli budeš mít navigaci, jestli použiješ nějaký Google mapy nebo něco, ale prostě neušetřil si tu práci tím, že tady to máš všechno v jedné té aplikaci a na kliknutí tomu zákazníkovi zavoláš, pošleš mu SMSku, víš, kam máš jet, nemusíš prostě všechno ručně hlovit, ťukat telefonní čísla, tak. Tam už je nějaká třeba SMSka jako nastavená, třeba jsem tam za 5 minut? Nebo? Přesně tak, tady jakoby tomu zákazníkovi dát vědět, že tam budeš, tak klepneš na SMSku a tady máš vlastně přednastavený SMSky, který se mu odešlou, takže ty jenom klepneš a automaticky mu dorazí ta SMSka. Ale blížíme se, pošleme zákazníkovi SMSku, že tam budeme za 5 minut. Tak, odesláno. Aha, to je ta rychlost. A jak dlouho čekáš, že třeba vůbec nereaguje, nezvedá telefon nebo tak? Ale pošleš mu tady tu SMSku, zkusí se mu ještě tak 2-3x dovolat, počkáš tam 5 minut a když prostě nereaguje, tak mu to přeplánuješ na další den. S tím, že mu zase zašleš SMSku o tom, že jsme ho nezastihli a že má tu zásilku přeplánovanou na zítra. A jak to hledáš teď ty zásilky? A jak jsme byli na skladě a nakládali jsme, tak jste viděli, že jsem měl skener a všechno jsem vlastně skenoval. Každý ten balík má čárový kód a ty, když ho pípneš tím skenerem, tak si ho pípneš někam do auta. Každý to místo bedínka nebo na té zemi, i to je jakoby rozdělený na části. Máš další čárový kód a teď máme v ruce ty papíry, tak vlastně vidíme, že jsme tady na té adrese toho zákazníka. Vidíš tady číslo té jeho zakázky, který máš normálně na tom balíku, tady takhle výrazně napsaný těma tlustýma číslama, takže najdeš prostě tu jeho zakázku, máš tu balíček, takže víš, co on v tom balíku má, takže jsi schopný se orientovat, jakoby velikost nemáš představu, jestli to je kabel, je to obálka, nebo jestli to je obrovská tiskárna. Samozřejmě ty krabice, jakoby vypadá to jako hrozná kupa, ale tím, že jsi to naskládal jedné straně, druhé straně, dopředu, vzadu, tak jako plus minus víš, kde to najdeš a hlavně na zem si dáváme jakoby velké věci. Vidíš, že to jsou nějaký mikrovlnky, televize a velké krabice, takže i podle toho, když víš, co hledáš, tak to najdeš v podstatě hned. Super. Tak jo, jdeme. Jdem na něj. Dobrý den. Pan Novák? Ahoj. Super, tak jeden balíček. Poprosím vás, jeden podpis tady a druhý tady. Děkujem. Mějte se, hezký den, na shledanou. Já jsem si všimnul, že zákazník neplatil. No, tenhle zákazník to měl zaplacený dopředu. Aha. Jo, zákazník si to buď může zaplatit dopředu, nebo od něj vybíráš dobírku. Vždycky to poznáš podle toho, že to máš napsaný na papírech, buď tam máš nulu, nebo tam máš dobírku. A ještě ti to připomene ta aplikace, když dorazíš tomu zákazníkovi, aby si nezapomněl vybrat peníze. Když takhle jezdíte každý den na jednu tu oblast, dejme tomu třeba Holešovice, Libeň a tak dále, to každý den ten řidič jezdí tu stejnou oblast? No, máme to rozdělený. Některý kluci si dobrovolně vybrali takový ty blbý oblasti, kde jako máš složitý parkování a je potřeba fakt dobře znát ty ulice, takže jako Praha 1, 2, 3 a my v ostatní si to střídáme. Tím, že jezdíme vlastně část jakoby i středních Čech a okolí té Prahy, tak je docela fajn nejezdit furt jenom po Praze, vyjedeš na vesnice, podíváš se po přírodě, pokocháš se, takže jako pohoda. A když koukám na ten telefon, to je tvůj nebo dostáváte služební? Ne, to máš ke každému autu, máš telefon, terminál, všechno, co potřebuješ, takže každý auto má svoje. Jak je to s pokutama, když vy takhle prostě zastavíte na chodníku třeba, když potřebujete rychle někomu něco předat? Jediný pokuty, který si zaplatíš, jsou ty tvoje, to znamená, když jedeš moc rychle, nebo tě prostě někde chytí na rychlosti, tak ty si zaplatíš. Jen když zaparkuješ na chodníku a dostaneš pokutu, tak nám ji proplatí. Když se teďkon vrátíš z té dopolední směny, jak to funguje dál? Přijdeme zpátky, ty balíky, které jsme nedoručili, tak vrátíme na sklad, takzvaně na vratky, kde ti potvrdí, že to, co si nedodal, si vlastně jakoby předal jim. Budeme vyřídit papíry, odezdat peníze a uzavřít celý ten rozvoz jakoby počítačově a necháme auto připravený kolegovi na odpolední. A ta odpolední směna je stejná jako ta dopolední, nebo je tam nějaká změna, nebo dělá něco jinak? Ta odpolední je stejná jako ta ranní, akorát my jezdíme prostě od těch rána, chodíme kolem té 6.-7. do práce a končíme někdy 3.-4. A tady ty kluci, co jezdí odpolední, tak chodí až zase mezi tou 3.-4. do práce
a vyráží vlastně k těm zákazníkům později, co jezdí až do těch 10 hodin do večera. Hodně těch kluků právě, co jezdí tu odpolední, tak jsou jakoby brigádníci, mají to buď ke škole, tím, že dopoledne chodí do školy a odpoledne si jezdí vydělat sem, a nebo i jako druhou práci, tím, že jakoby odjíždíš až ve 4 hodiny, tak můžeš v klidu to mít jako takový super přivýdělek.